Dobrý večer, vážení, nebo podvečer, už musím říkat, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni dobře víte, je energetický odborník, člen uskupení Jasan, pan Vladimír Štěpán. Pane Štěpane, přeji dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách studia Beta Svobodného rádia. Dobrý večer, rád vás slyším i vaše posluchače, zdravím. Tak v první řadě, když jsem vás představil jako energetického odborníka, samozřejmě budeme mít i další témata, tak já jsem se dočetl na inzerátech někde, nebo v těch reklamách, jak bývají mezi těmi videí, že v současné době někteří ty dodavatelé snižují ceny energie, takže by měli lidi jakoby na to reflektovat. Jak to tedy je? Snižuje se energie nebo se nesnižuje energie? A jak to je s těmi zastropovanými cenami? Platí nebo už neplatí a smějí jít ty firmy pod tyto ceny? No tak je to tak, že ty zastropované ceny byly zrušeny. Vlastně se obnovila soutěž na trhu. Česká republika nakupuje veškerý plyn i elektřinu na burze, takže jsou důležité ceny na burze. A ty ceny na burze velmi, velmi výrazně klesly. Více u plynu, méně u elektřiny, ale obojí je velmi výrazný pokles. Takže vznikla pro odběratele velmi příznivá situace. Zima končí, poptávka po elektřině plynu je slabá, nabídka vzrostla. Je tady trh kupujícího. Je tady příznivá situace pro odběratele, aby získali lepší ceny. Brání tomu to, že jak jste říkal, ty zastropované ceny, tak ty naše vláda zastropovala naprosto nesmyslně na nejvyšší úrovni v Evropě a držela je tam nejdéle v Evropě. A teďka se jich velmi těžce zbavujeme, i když je to možné. A mnozí dodavatelé se těchto vysokých cen drží a moc těm odběratelům nezlevňují. Když bych to řekl na příkladech, ty zastropované ceny 5000 korun u elektřiny za megawatt hodinu bez DPH, jenom za dodávku elektřiny bez daní, a u plynu je to 25 korun neboli 2500 korun. Tady jenom vidíte, že cena plynu je poloviční, než je cena elektřiny, srovnatelně na tu odebranou jednotku. Takže z tohoto potom vyplynulo to, že my jsme vlastně, nebo já, jako Jasan, když jsem to viděl a viděl jsem reakci mnohých těch dodavatelů, no tak jsem zorganizoval takovou akci, kterou šíříme po různých městech a má veliký úspěch. A to je, že se staráme o lidi a o firmy, většinou jsou takové menší, střední, a pomáháme jim, aby změnili dodavatele. Ono to obsahuje mnohá úskolí, protože ty faktury, zejména elektřiny, jsou pro řadu lidí naprosto nesrozumitelné. A u těch plynů je to přeci jenom trochu lepší, ale přesto řada lidí nerozumí energetice, nerozumí těm fakturám, takže jsou prakticky odevzdáni na pospas, a když za nimi někdo přijde, a teď jsme u toho, končí vám smlouva, prodlužte na další 2-3 roky, my vám z té zastropované ceny 5000 korun dáme slevu, já nevím, 15%, takže budete mít 4000, 4300, to je skvělé, tak se podepište a budete to mít dál, tak to proti tomu my bojujeme, protože já přes ty dodavatele, s kterými spolupracuji, nenabízím cenu 4000, 4300, ale nabízím cenu 3000 korun za megawatt hodinu, což už je hodně, hodně výrazný pokles. U elektřiny a u toho plynu je ještě větší pokles. Z těch 2500 korun je to na 1200 nebo i 1100 korun za megawatt hodinu, nebo srozumitelněji přibližně 12 korun za kubík nebo 11. Takže potom ten výsledek je u těch lidí, co jsme to dělali, u jedné herečky, to bylo, že jsme ji na rodinném domu ušetřili 60 tisíc korun za rok, když jsme ji změnili dodavatele elektřinu i plynu. U jednoho středního odběratele platili 800 tisíc korun za rok, platí o 350 tisíc méně. Takových případů máme desítky a těch odběratelů, kterých jsme se ujali, už je mezi 100 a 200.
a pořád se jejich počet zvyšuje. No jo, Takže... pane Štěpáne, ale vy jste říkal, končí vám smlouva, změňte dodavatele, poradíme. Ale co s lidmi, kteří se upsali na ty 2 roky a ty od toho odstoupit nemůžou? Můžou. Můžou teda, ale musí zaplatit pokutu. No. Takže potom to děláme tak, že se podíváme na tu fakturu. Musíme vzít v úvahu, že ti odběratelé mají 2 typy smluv. Jedno je na dobu neurčitou, tam mohou odejít za 3 měsíce. To znamená, když tu výpověď podáme za ně do konce dubna, květen, červen, červenec, od srpna mají nového dodavatele. To je dost veliké procento lidí, které má takto. A druhá část má to zasmluvněný. Dneska jsem viděl odběratele, který to měl až do konce roku 26 už, což je ale spíše výjimka. Většinou to mývají na rok, takže to mývají do konce roku 24, nebo jim to končí v průběhu roku 24, a při nejhorším to mají do konce roku 25. Pak děláme to, že spočítáme, kolik ti lidé při odstoupení od smlouvy, což můžou, tak kolik zaplatí na penalizaci za to období, když řeknu, že to mají třeba do konce roku 25, tak od toho dubna 24 do 25 porovnáme to s tou úsporou. V 90% případů, když to takto uděláme, se i přesto, že platí pokutu, se těm lidem vyplatí odstoupit od té smlouvy a stejně ušetří 10-20 tisíc za rok. Tak to je důležitá zpráva, no. Důležitá informace, protože mě lidi psali dotazy, abych se na vás na to zeptal, jak to dělat, když podepsali tehdy na 2 roky smlouvu. No, takže jedině takhle. Tak říkám, já to říkám tak, na pana Kapala, nebo jestli ho chcete umout, anebo to máte na to naše hnutí Jasán, když se podívají na webové stránky jasannezávislý.cz, je tam paní Niklová, která shromažďuje tyhleto, je tam takový formulářík, kde každý napíše, jsem tenhle ten, mám tyto problémy v principu, jak říkáte, ale nám to ani nemusí říkat, stačí, když nám pošlou faktury. Na těch fakturách je obvykle a mělo by být to povinnost dodavatele, kdy jim ta smlouva končí. Se podíváme, kdy jim končí smlouva, jaký mají ceny a potom právě uděláme ten propočet a mám několik dodavatelů. Podle toho typu, jakého odběratele se jedná, tak ho dám tam, tam nebo tam a dostanou nabídku. A ta nabídka je lepší, než když se podíváte jako na ty ceníky těch 10 dodavatelů elektřiny plynu, a tak jako to, co my dáváme, je o 10% nižší, než čemu by se ti lidé dostali takto oficiální cestou. Jo? Takže toto už jsem nějak si vypěstoval, tu cestu, taky už to nějaký rok jsem dělal, že jo? A taky jsem měl obchodníka kdysi, takže se v tom trochu vyznám, takže vlastně takto jednoduše to děláme. Pošlete nám na ten Jasan nebo na koho, na paní Niklovou, pošlete nám faktury a dál se nemusíte starat, my se podíváme a napíšeme vám. Je to takto, takto, končíte tehdy, tehdy, dáváme vám takovouhle, takovouhle cenu, vy tam máte platnost do, za pokutu zaplatíte, úspora naše je množství krát rozdíl ceny, takže získáte, když změníte dodavatele 5, 10, 20 tisíc, 30, 50 tisíc. U toho rodinného domku je to až 60 tisíc, podle toho jak. Protože ty lidé, kteří se nestarají, tak pořád mají ještě tu zastropovanou cenu. 25 za kubík a my dáváme, když dáváme 12 třeba, 13 korun, jo, je na ten kubík. A když máte 2000 kubíků spotřebu rodinného domku nebo 3, no tak už tam máte třeba 30 tisíc. Takže já jsem už dostal po našem posledním rozhovoru tady v rádiu, jsem dostal několik mailů, tak jsem vám to přeposílal. Takže já jsem něco vyřizoval, no. Takže... od vás. Jeden byl takový komplikovanější, ještě jste mě urgoval, ale to už je vyřízený, myslím. Jo? Ano, já jsem to slíbil, tak jsem to plnil těm lidem, no, že jo? No, já, víte co, jak to jde ze všech stran, tak taky mám nějaký já čas. Já vím, ano. Vlastně my to teďka děláme, já jsem to dělal celou dobu zdarma, pak ty naši přišli a říkali, hele, když máme ten Jasán, my teď musíme ze zákona, což si myslím, že není moc seriózní,
udělat audit za tu naši činnost. Dostali jsme dva dary, jsme začali koncem minulého roku. Dva dary, dohromady 2500, za audit zaplatíme 30 tisíc. Takže a kde na to vzít? Jo? No, tak jsme říkali, když takhle těm lidem šetříme, tak je vyzýváme, pošlete stovku dvě nebo kolik můžete, a aby jsme tady na to měli na tyhle ty náklady, protože to dělám víceméně jako ten já sám to dělám. Ne, nenechávám si to, je to načinnost toho hnutí, který má to cíle, jak už jsme se bavili. Hlavně zbavit se Green Dealu a této vlády co nejrychleji. To jsou dva naše základní cíle. Na tom pracujeme a na to potřebujeme existovat jako hnutí, protože kdybychom nebyli, tak se, jak říkali, tak se s náma nikdo nebude bavit. No a to něco stojí. Takže to proto víme. Je tam taková ta výzva, ale to není podstatný. Podstatný je, že opravdu teď, tak jako to bylo třeba jedna žádost za den, tak teď už jich mám 10 nebo 20. Za den, stupně, ale druhý efekt ještě je, když se potom ti dodavatelé na to podívají, jak jim odcházejí odběratelé, tak najednou sami začnou zlevnovat. Jdou pod tu cenu a jdou dolů a dolů. Takže my vlastně takhle nepřímo tlačíme i na to, aby ti dodavatelé sami zlevňovali, a to je potom, že přijdou s těma akcema, my vám zlevníme o 15-20%, no jo, ale neřeknou, že pořád ta cena i potom zlevnění je šíleně vysoká. No. Takže to je ono, s čím se zabýváme. No. Jinak to, jak jste hovořil o tom, že stojí to peníze v fungování toho spolku, tak my to tady fungujeme takhle už 10 let, takže to moc dobře víme, co to všechno stojí, a bez těch příspěvků bychom nemohli vysílat. Takže vážení posluchači, buď si najděte na pana Štěpána ten kontakt, on to ještě zopakuje, ne? A vy, kdy to nebudete moc najít, tak a pošlete to mě na mail, tak já to panu Štěpánovi přepošlu. Jak jsem to dělal už minulosti. Já sám -nezávislý.cz. Tak. Tam potom najdete ten formulář, kde napíšete svoje jméno, jaký máte problém. Po případě tam rovnou dáte ty faktury, protože bez nich se neobejdeme. Fakturu na plyn, na elektřinu, co potřebujete. Tak. A pošlete takhle a dál se nestaráte. Jo? Dobře, takže děkuji za informaci, to bylo vzkaz našim posluchačům. A teďka by mě zajímalo, půjdeme kousek na jiné téma. Když jsme se posledně bavili, potom krátce, nebo předposledně, potom založení toho sdružení Jasan, tak se uvažovali, že byste mohli eventuálně už jít do těch evropských voleb, abyste mohli ovlivňovat ty vlastenecké strany proti unijní a proti diktátorské v Evropském parlamentu. Jak to dopadlo? Budete kandidovat? Protože jsem se dočetl někde, že kandiduje 30 hnutí. 30 stran a hnutí. No to je něco strašného. Jo. Takže jak jste dopadli? Jak jste se rozhodli? Budete kandidovat do Evropského parlamentu? Nebo počkáte až do toho roku 25? Tak my máme ten problém, že my říkáme, že ta takzvaná parlamentní demokracie je totální totalita. Neboli na tom nechceme spolupracovat a doufáme, že to celý zničíme. Takže zúčastnit se voleb nám nedělá žádný velký štěstí, po korytech netoužíme. Jako, jo, takže my jsme se hodně rozhodovali, jestli do toho europarlamentu, protože ti, co tam budou, tak by měli hájit zájmy ČR, hlavně v té oblasti ekonomiky, energetiky, zemědělství a řadě dalších oborů. No jenomže, jak jsme vznikli v půli prosince, tak abychom dali dohromady 25 delegátů takový, abychom za ně mohli ručit, že to neudělají jako Fiala, že naslibujou, nezvýším daně, budete se mít všichni dobře, a pak udělá pravý opak. A víme, co Andrej Babiš, že jo, co to je. Teď on vlastně přijal Green Deal, on odsouhlasil, on viděl na covidu. Tak jako má člověk věřit, že jo? Takže my jsme říkali, dáme dohromady kandidáty, kteří nám podepíšou principy přímé demokracie, to jest, jestliže nebudou respektovat ten náš program, hlavně vyvést republiku co nejdříve z energetické krize, ekonomické, zemědělské, tak můžete odejít, budete muset odejít. No tak takových kandidátů jsme tolik nesehnali za tu krátkou dobu, co existujeme. Když jsme se zkoušeli napojit na nějaká další hnutí, tak nám to nikdo nechtěl podepsat. A tady už je vidět, o co se jedná. Jo?
Takže jak můžete věřit někomu? Já říkám, já se dám dohromady s tím spolkem nějakým, ale já z těch jejich kandidátů 25 znám 5. A co těch ostatních? Pro mě jediná garance, že teda podepíšou ten princip, že když otočí, tak půjdou pryč. Ale jestli mi to nikdo neodsouhlasí, tak s nima nemůžu jít do spolku a dát společní kandidáty. To jako nemám chuť. No, takže to dopadlo tak, že do eurovoleb jsme nešli a rozhodli jsme se, že podpoříme kandidáty tak těch stran, u kterých víme, že mají nějaký názor podobný jako my. A myslíme si, že oni neotočí, že prostě to budou dodržovat. Máme dva kandidáty v SPD a tři kandidáty u paní Konečný, který zakroužkujeme, dáváme jako na výběr našim lidem, ať teda si vyberou v tomto směru. A my zatím podpoříme jako ty ostatní hnutí, které budou. No. Asi z těchto těch dvou asi nejspíš. No. Takže takhle to vypadá. No. Jinak jediná parlamentní strana, která prosazuje odvolatelnost politiku, je SPD. Já se přiznávám bez mučení, protože já mám pro ně slabost, takže já je budu volit, ale budu kroužkovat dvojku a čtverku. To je pana doktora Davida, který ho považuji za svého kamaráda a velmi schopného pražského zastupitele pana doktora Milana Urbana. Já s tím plně souhlasím, ale nechci to nikomu vnucovat. Já taky ne, já říkám svůj názor, jenom co, jak já jasně, to budu dělat. Takže vy teda do těch evropských voleb nepůjdete, ale ono se to, pane Štěpáne, ono nám to utíká jako voda. Já když byly minulé volby, tak já jsem si říkal, no tak 4 roky, jak to zpíval ten Klus, ale ono už to bude příští rok, za rok a půl. Chystáte tedy se do těch sněmovních parlamentních voleb, aby se udělal vítr v poslanecké sněmovně a posílil tu vlasteneckou frontu? No, to asi ano, protože tady už je čas, takže my teď koncem dubna vlastně máme zakládací takový sjezd Jasanu, kde budeme schvalovat ten náš program, budeme mít nějaké naše průkazy, budeme přijímat první členy, máme ten výbor a tak dále a začneme teda konečně fungovat jako nějaké to hnutí a začneme fungovat ve smyslu těch voleb, protože jako to je jeden z těch našich cílů, když bychom hledali ty spojence, no tak napíšeme, podpoříme každou stranu, třeba i toho Babiše, jo, a řekneme dobrý, ale jste proto, aby se odvolal Green Deal, jak to budete prosazovat? Ano, ano, ano. Jo, jste proto takovýto LGBT a tohle všechno zrušit, takový nesmysly? Jste proto, abychom, teď víme, co oni chystají, že budou uhlíkové emise z každého domu, ano, když tam budete mít zateplený barák a tohle, budete platit pokuty, penále, až přijdete, všechno je to na emisích CO2, zrušit teda ty emisní povolenky, zrušit Green Deal, dokonce i jako osoby budete mít body určitý, vaše emisní stopa se bude sledovat a v případě, že to vyčerpáte, musíte sedět doma, nesmíte chodit nikam. To všechno se chystá. Budete proti tomuhle a proti dalším věcem takových asi 10 bodům, že jo? Takže to chceme poslat na ty strany a hledat vlastně spojence tímto způsobem, ne takový nějaký řeči jako o spojenectví a dáme dohromady kandidátku, ty dáš 5, já dám 10. Ne, asi takhle je oslovit a ten, kdo nám toto splní, pokud vůbec někdo bude, tak s tím bychom se potom bavili. Říkáte, že to je SPD, třeba odvolatelnost členů, což je nám teda sympatický, je to nutný. No tak se budeme bavit s těmato stranama, abychom vytvořili skutečnou opozici, takovou, abychom měli zaručený, že když ty volby vyhrajou, takže neotočí. Jako, kdo jakou může mít garanci u Andreje Babiše? Když on vlastně vydělal miliardy na covidu. Jak někdo může mít tuhle garanci, když teď něco říká? Fiala to taky říkal, že jo? Ano, takže ano. My potřebujeme něco hmatatelného. Jako, samozřejmě ho budeme oslovovat a další ty strany, které teda mají tohle, tak jako určitě tímto způsobem, jako ti naši
Já říkám, já osobně jsem proto tuhle parlamentní demokracii zničit, protože je nereformovatelná. Znamená vyzvat lidi, aby šli do ulic, na to budeme mít ty buňky, aby se shromažďovali a budeme mít někdy koncem září něco na Václaváku, kde do té doby snad už shromáždíme lidi teda taky, aby už viděli, že tam je to respektovat ty naše věci. Teď mě zajímalo, vy jste původně ekonom. Pane Štěpáne, já jsem si přečetl nedávno o tom, že hnutí ANO v čele s Andrejem Babišem odmítlo schůzku s prezidentem Petrem Pavlem, což se jim teda nedivím, kvůli důchodové reformě, protože nechtějí dávat té protistraně svoje know-how. Já vím o tom, že důchodovou reformou je potřeba zavést, ale zeptám se vás, na jedné straně dáváme miliardy do války, která není naše a není pravda, že se na Ukrajině bojuje o Českou republiku. Není to pravda, protože nám nikdo nevyhrožuje, nás nikdo nechce napadnout. A na druhou stranu se zaprvé berou peníze důchodcům, to je ta ořezaná valorizace, a hlavně oni chtějí prodloužit věk do důchodu hození ještě nad 65 let výš. A já jsem starodůchodce, já teda už jsem v tom důchodu právě, já jsem odešel ve 63, takže já už jsem 12 let z důchodu. Ale proč pro Boha se ta vláda nestará o to, abychom se raketově nezadlužovali? Já jsem si přečetl, to je moje otázka, co tomu říkáte, že naše zadlužení už dosáhlo přes 3 biliony, asi 3,22 bilionu korun. A každým dnem to jsou miliony korun na dluhy. A ta naše vláda rozhazuje za skraviny a zbytečnosti, jak zběsilá. Bude to vůbec někdy moct Česká republika zaplatit? A co s Českou republikou bude, až ten dluh bude chtít na nás vymáhat? Kde na to vemem? No, to je, o tom už jsme jako vícekrát mluvili, že cíl této vlády je nás zničit ekonomicky. O tom není sebe menší pochyby. Veškerý jejich opatření, které provádějí, jsou vždycky nejhorší pro ČR. Teď si to vemte, třeba ty emisní povolenky, za celou Evropu to zaplatíme my, ještě třeba společně s Bulharama, Polákama, ale Poláci získali výjimku a tak dále. Neboli my budeme platit plně třeba 100 miliard ročně za emisní povolenky. Jo, my jsme si nepožádali o výjimku, protože kdybychom požádali, tak můžeme říct, naše soláry jsou k ničemu, ty vlastně pracují 1000 hodin v roce, 8760, když to nejvíc potřebujeme, nic nevyrobí, všechny ty žvásty o tom, jak je to dobrý, jsou lži, podvody a my potřebujeme ty uhelné elektrárny, pokud nepostavíme plynový, aby nám vyrovnávali ty výkyvy, aby tady byla nějaká elektřina a Poláci a Němci si požádali, aby v případě, že tyto soláry a větrný nevyrábějí, tak aby mohli používat tyto elektrárny, dostali výjimku, nic nebudou platit, všechno v pohodě. My jsme si nepožádali, zavřeme elektrárny, jo, budeme platit šílený peníze za emisní povolenky, zlikvidujeme všechno, necháme si jenom soláry, kterýma si nezatopíme, tepelní čerpadla. Když si vezmete tepelní čerpadla, ty mají taky velkou spotřebu energie, tam je ten poměr 1:3, to znamená, že vyrobíte 3 kWh, ale jednu znova teda protopíte, jo, pro výrobu teda použijete, takže to není nic ekologického, navíc to má obrovské emise, další škodlivé látky, jsou to ekologické nesmysly, je to jenom cíl prostě nás tady zničit tím přes tu energetiku. No a přes to, že prostě my tady přes ty vysoké ceny energie, které tady uměle udržujeme vysoko a stát to v podstatě podporuje, zrovna tak podporuje, aby nás vydírali obchodní řetězce. Když koupí to kilo jablek za 10 korun, dají to tomu pěstiteli a ty řetězce, který s tím mají 10 halířů náklady, to prodávají za 40. A pan Prouza je spokojený a tepe ty zemědělce, že těch 10 korun je moc. To je takový grázl neskutečný a nikdo s tím nic nedělá.
lhář teda obrovský. Jo, takže takhle funguje naše vláda a tyhle lidi ona si dosadila do funkcí. To znamená, to je celý organizovaný na naše zničení. Proto já jsem říkal, když oni říkali, a je po inflaci a už se budeme mít dobře a ceny energie budou dobrý. Ne, nebude. Bude pořád hůř a to se teď děje. A to se stupňuje. To znamená, že když dříve to, co jsme si museli na náš dluh zvyšující se půjčit, ty peníze, tak vlastně ty úroky, které za to zaplatíme, tak ty vlastně jsou už dneska tak vysoký, že my už nejsme schopní vůbec splácet ty dluhy, jenom ty úroky. Za chvíli už nebudeme mít ani na splácení těch úroků. Potom teda zkrachujeme jako stát, jako Řecko. Potom teda vlastně přijde věřitel zahraniční banky, který nám nadiktuje, co budeme dělat. Takže prodáme Budvar, prodáme ČES, musíme zatočit s těma, co mají domy, jo, a všechno, co tady je, přejde do rukou někoho. No a na to vaše vláda cílí, takhle to dělá. To je celkem naprosto evidentní, jak to dělá. Oni jsou tak nestydatí, že prostě oni se vůbec nestydí za to, že mají nejhorší ekonomiku na světě od té doby. To je vláda, která za stovky let je nejhorší naší historie, daleko nejhorší, naprosto zničující. Takže to, že se to bude dále zvyšovat a oni pak říkají, a my nemáme na důchod a my nemáme na kuchařky ve školách a my nemáme na nic a všechno odbouráme, no to je přesně cílený. Oni musí vyrobit ten dluh, aby toto mohli provést, aby odbourali všechny výhody, aby zatížili lidi tak, aby přišli o všechno. I o ty všechno, co ještě mají, o to přijdou. Jako na tom Islandu to bylo. Všichni přišli o všechno, i o ty firmy. Jo, takže takhle oni to mají. No a oni vlastně potom taky dělají to, že potom jako říkají, no jo, ale my teď musíme zavést ty úsporné balíčky, abychom se z toho dostali. A když se podíváte na ty úsporný balíček, to je zase, že vytáhnou další vyšší daně a poplatky a všechno od lidí a od firem, neboli to je ten řebík do rakve. Ještě to není nic, co by zlepšilo ekonomiku. Toto naopak zhorší ještě výrazně. Neboli ten proces likvidace a oni to teprve stupňují. Ono to vypadalo, jak říkali ekonomé, no to přijde za 5, za 10 let. Teď už to přijde za rok, za 2. A co potom? Tvrdej náraz do zdi a co potom? Jo, to je to, co se bavíme. Takhle oni to chystají, najednou řeknou, podívejte se, a my jediný na světě jsme zkrachovali, že Řekové už se z toho dostali, ale nám nikdo nepomůže, to je jasný. Nejsme Řecko, ani Itálie, ani takovýhle státy. No, takže my padneme na ústa a to je ten cíl, který jsme chtěli, že jo. No, a takže tak to nás vlastně ta vláda ničí, jo. Takže to je naprosto cílený a jestliže udržou nejvyšší ceny energie, to je základ čeho. Když máte nejvyšší ceny energie, tak není průmysl ani zemědělství konkurenceschopný. Tím pádem zlikvidujete i průmysl a zemědělství a všechno. A to je základ čeho a to tak je. Oni udržují ty ceny vysoko. No, takže to víme, jak jo je. A potom ještě třeba těm zemědělcům seberou dotace, i když mají třeba 4x nižší než západní Evropě, tak jim je ještě seberou. A spoustu řečí a podvodů a švindlů, různých článků, našvindlovaných. Když se podíváte na tu televizi, po roce jsem sebral sílu, abych se tam díval půl hodiny na ČT1, ty zprávy. To bylo z 20 zpráv, 10 prolhaných švindlů, podvodů, zkreslených informací, dezinformací, jo, absolutně prostě nechutný. To není veřejnoprávná televize. Veřejnoprávná televize nebo rozhlas je pan Kapal, který tam klidně pošle Pialu, aby přišel, nebo to je třeba Bureš, ČTV, nebo to je Smetana, ty tam pozve každýho tyhle lidi. To je, ty by měli dostat peníze jako veřejno, protože ČT nepozve ty lidi. Nepozve ty lidi, kteří mluví pravdu a kteří mají jiný názor než tato pětikolka, která nás chce zničit. Zcela evidentně zničit. Jako ekonomi, jde na to přes ekonomiku, ale jde na to i jinak, to víme, že jo, jak to je teda. No, takže jako já v tom vidím jenom tu cílenou akci, že tady je tým lidí, stovky lidí, který vymýšlí, jak nás zničit denně, každou minutu, každou hodinu.
A na to připravují jedno opatření za druhým. No a výsledek je pak toto, že čím dál větší, zatímco ostatní státy ty rozpočty mají plusový, třeba Maďaři, a zbavili se veškerých dluhů, už nedluží nikomu nic a nikdo je nemůže vydírat. No tak my, přestože máme nejvyšší ceny, daleko nejvyšší, tak vlastně bychom se z toho měli dostat, protože platíme víc, takže bychom měli splácet dluh. A my jsme na tom čím dál hůř. A tady vidíte, jak ta vláda hospodaří. Naprosto úmyslně, a teď jsme u toho, rozhazuje peníze na všechny strany. Já jsem viděl, že pan Foldyna, jak měl ten projev někde, 1,6 miliardy, co jsme teď poslali, tak je to na výzkum broučků někde v Gruzii nebo čertví kde a takovýhle, a tam lítají 100 miliony a nikde se to nedočtete. A takhle oni rozhazují na všechny strany, jako i na tu Ukrajinu, ale nejenom tam. Oni rozhazují na všechny strany naprosto nesmyslně. Tendry, když jsou, co nejvyšší cena. Jo? No, je to patrný celá evidentně, takový ty makroekonomové v těch jejich vládních skupinách, to je soubor šašků, který jednak nic neumějí a jednak jsou tak zaplacení, že budou zpívat, jak ta vláda chce. Takže a to všechno je v novinách, televizi, rozhlase, a teď těch 70-60% lidí, teď už jich je méně, se to snižuje, na to kouká a říká si, ježiš, no tak když je dluh, no tak musíme utáhnout opasek, že jo. Jo, ale ono už to bude takový opasek, že se na něm za chvíli pověsí, protože nebudou mít nic, přijdou o baráky, přijdou o práci, o všechno. K tomu to směřuje, tomu to opravdu směřuje. Takže to je můj názor na to, jak vláda hospodaří. Já jsem se teďka taky dočetl, mám plně za pravdu, a ono to je cílený mainstreamem. Já jsem si přečetl za posledních asi 3-4 dnech nebo týdnech několik článků v mainstreamu, konkrétně třeba například dnes na Novinkách. Tam byl článek jakéhosi člověka, jak se ti dnešní důchodci u nás mají dobře, že si jezdějí na dovolené do Dubaje a můžou si dovolit chodit na večeře do restaurace a tak dále. Já si nikdy nestěžuju na to, že já jsem skromný člověk, já toho moc nepotřebuju. Já si nikdy nestěžuju, ale na to, abych se vypravil na dovolenou do Dubaje jako důchodce, na to v životě mít nebudu, tak co nás takhle oblbujou ty lidi. Oni to úmyslně tohle to dělají. Já se ptám, pane Štěpáne, nechtějí oni sáhnout na to, že nám chtějí zdanit ty důchody, které no, máme? Tak to už je přece taky návrh, že v západní Evropě jsou důchody zdaněný, tak proč bychom je tady nezdanili? To už je, ten návrh je. To je celkem jasný. Zrovna tak, že jo, víme to zdanění nemovitostí, že na dvojnásobek to, co bylo, není konec. To jako bude třeba desetinásobek, dvacetinásobek, jako abychom se dostali na úroveň západní Evropy a tím budeme právě vyspělí. Akorát zapomněli říct, že máme třetinový, čtvrtinový platy. Jo, takže takže tohle to všechno je právě sada těch opatření, které nás mají zničit. To je celkem jasný, o tom není pochybit. Takže právě i na ty důchodce šáhnou na všechny věkové skupiny, na všechny. Odbourají veškeré výhody, zatížejí všechny vším možným. Že jo? No, tak k tomu to směřujeme. No, pokud jako lidi si toto neuvědomí a nebudou na to reagovat patřičným způsobem, no, tak tak dopadnou. No, to je celkem jasný. Byli jsme, pane Štěpáne, svědky vůbec v Evropě mohutných protestů zemědělců, podle mého soudu naprosto oprávněných, a českých tím spíše, protože mají, jak jste říkal, mnohem menší dotace než na západě. Ale já se vás zeptám, čeho dosáhli ty zemědělci na západě? Třeba v Holandsku dosáhli určitých výhod, že jo? Ale čeho dosáhli zemědělci u nás? Nedosáhli ničeho, naopak některý z nich, ten traktorista, co tam vysypal ten hnůj, tak tomu hrozí odnětí svobody natvrdo. No to přesně vidíte tu demokracii. Místo, aby se řešil problém, on má pravdu, že tady ty zemědělci jsou ničený, protože jako všichni víme, že když bude krize, tak žádný potraviny nedovezeme. Všechny státy podporují domácí výrobu a nejenom potravin, to není jenom zemědělství. Jedině náš stát ne. Náš Fiala řekl,
My budeme dovážet energii, my nic nebudeme vyrábět, my budeme dovážet potraviny, my nebudeme nic pěstovat. To je zločinec. Ano. Protože to je vražda. To je vražda těch lidí, protože až něco nastane, tak tady nebudou potraviny, nebude tady energie. A on to ví a přesto to říká. Ve prospěch koho to říká? To je jediná otázka. Ano. Kdo ho řídí? Jo? To je skutečně jako zoufalý teda tato situace. Takže ano, je to tak, že ty zemědělci jsou tady postihovaní, ale řekl bych, že bohužel ty český zemědělci se nedali dohromady. Jo? Že tady je několik skupin, je to roztříštěný a oni se nesjednotili, protože řadu z nich má vláda na špagátku, některý zadotuje štědře. Je to tak, že když nic nepěstujete, máte největší dotace. Ano, ano, to je v tom ano. cíle, ať tady nemáme co jíst. Těm musíme dát dotaci. Ty, který pěstují, je musíme sebrat. Jo? Zničíme to ano, zemědělství ano, domácí. Musíme ho zničit a co nejrychleji. To je cíl vlády, to je celkem jasný. Co si vymohli ty zahraniční je, můžeme používat ty pesticidy tak jako dřív, nebude to krácený. To je taky několikanásobně vyšší koncentrace, než je u nás. Jo, tak to můžou dále. Jak říkali některé ty úhory, na kterých se nebude pěstovat a necháme přírodě takzvaně, no tak to můžou na nich pěstovat. Nějaký dotace jim nechali, že je nebudou tak krátit. Neboli jsou to částeční úspěchy, jako úspěchy, ale není to to, co potřebujeme. Řekněte, že celý CO2 emise je obrovský podvod, století, možná i tisíciletí. CO2 emise jsou prospěšní. Kdyby se jim povedlo ten cíl nulový emise CO2, tak všichni zahyneme, protože tady lesy nebudou mít výživu. CO2 vlastně, oni to proměňují v rámci fotosyntézy na živiny, z kterých žijou, že jo, a tak dále. Takže to je to, co oni potřebují k růstu. A kdyby byli nuloví, tak je po nich a po nás. Teď je to tak idiotský, jako jo, že celý to, ale oni na tom trvají. Není žádná studie na světě, která by to potvrzovala, ale máte 1800 vědců, kteří řekli, že to je totální pitomost. My na to děláme právě z SPD 28. května v parlamentu za účasti Staňka, Blahinky a Pokornýho, tří největších expertů ČR, kde budou mluvit o tom, jaký je vliv člověka a hospodářských zvířat na klimatické změny. A ten výsledek pošleme na vládu. Výsledek je celkem jasný, oni to říkají. Ten vliv člověka a těch zvířat je nulový. Nula, nula, nic, je to celý vymyšlený. Je to obrovský podvod. Není žádný vědec, žádná studie, jenom pár idiotských politiků v Evropě, skorumpovaných a včera, kteří toto tvrdí. Někde na špargátku někoho, kterýmu se to hodí, protože z toho odvodil, že budou emisní povolenky. Na ty peníze, za ty emisní povolenky, on schrábne někde tam a strčí si je do kapsy. Proto jsou emisní povolenky. Jo, jiný smysl to nemá. Jo? Takže tak daleko už jsme se dostali. Takže to je právě to zemědělství. Nejdřív ničili energetiku, to byly ty zastropované ceny, jak jsme říkali, ten prostředek to byl. Jo? Ano. A emisní povolenky, teď ničej zemědělství. A pak zničej všechno další. No a další věc by mě zajímala váš názor. Nedávno jsem četl, jak pan Kupka, to je ministr dopravy za ODS, tak zdražili dálniční známky a on prohlásil, že dálnice jsou tak zničený, že se musí obnovovat mnohem víc, než se čekalo. Takže se musí ty dálniční známky pro český řidiče zdražovat ještě víckrát a ne, že to nekončí, tohleto zdražení. Já jsem teďka jezdil tři neděle každou sobotu po dálnici D1 až do Hodonína. Pane Štěpáne, já jsem si dával pozor na každé cestě tam i zpátky na sobotu ráno a sobotu odpoledne, protože ráno jsem jel tam odpoledne domů. Tam většina, drtivá většina aut, nákladních kamionů o víkendu byla zahraničních. Většinou z východu to byly. Českých aut, těch kamionů jsem tam viděl málo. Většinou to byly tyto kamiony, které si to plánujou tak,
protože jsou státy kolem nás, kde se o víkendu od pátku do neděle nesmí na dálnice. U nás smí, takže jezdějí, ale oni jezdějí i v hodinách, kdyby neměli jezdit. A nic se neděje, policajti nic, ty radši udělají monstrakci a chytají řidiče, který jedou o 10 km rychlejš. No tak asi je to tak, já si taky myslím, že rychlovlaky a dálnice, že to je to, co nám dala Evropská unie za cíl. Nebudete nic vyrábět, na kterých byste měli zisk a z kterého by vaše lidi a vaše fabriky vydělali a mohli investovat. To ne, to budeme dělat my. Vystavte dálnice a železnice, který my potřebujeme. No a to naše vláda dělá. To je úplně jednoduchý. Zase zničující. Jo, to je, vydáme stovky miliard na rychlovlaky, mě to je jedno, jestli jedu do Brna za 2 hodiny nebo za 1,5 hodiny, než abych za to dal 100 miliard, tak bych věděl, jak se dají užít líp ty prachy, jo, ty peníze. Jo. Ale ne, oni je dají tam a nikam jinam. Jo, to znamená, oni zase slouží těm, kteří potřebují to ČR jako montovnu, jako logistický centrum po Evropu. No, a není o čem se bavit. No a nám to musí znechutit, protože když si vemete spotřební daně, benzín, nafta 10-14 korun na litr, tak jako to ještě se zvýší, teď byly 30 korun, 25 korun, teď už jsou 40 korun, budou 50 korun. Jo, cena benzínu, všechno musíme tlačit nahoru. Jo, a ty bych řekl, ty deriváty ropy a všechno, co se z toho, to všechno bude dražší a dražší a dražší. Všechno se to tlačí nahoru cenově v tomto státě. Jo? Takže to je to, jak právě psal ten jeden novinář. Jedu do Polska, mám tam koblížek za 2 koruny a včera ho seženu za 12, za 15. Ale teď pan prezident a pan premiér řekl, že se to srovná od ledna. A ono se to nesrovnalo, ale to je divný. Ono se to ještě rozšířilo, ty nůžky, a bude se to dál rozšiřovat. Bude mít fakt 3x, 5x dražší ceny než všude na světě. A přitom největší dluh. To znamená, naše vláda je nejhorší hospodář na světě za stovky let. A ti politici mlčejí a baví se o nesmyslech. Doslova o nesmyslech. Ale teď mají důvody, třeba i, že když jako přijdou, dejme tomu, ta Evropská unie s těma zničujícíma věcma, tak samozřejmě na to musí vys jako migrační krize a tohle, abychom platili jako zase šílený peníze za to, že tady odmítneme migranty a dávali jim tam, já nevím, 500 milionů nebo kolik ročně a tak dále. Jo. To je jedno za druhým, co takhle, jak ty peníze vyvést z té republiky nesmyslně. To je přesně ten cíl. Pryč z republiky s penězma. Nechcem příjmy. Chceme vysoký náklady, žádný příjmy. Chceme to tady zničit. To se jinak nedá komentovat. To je na každém jejich opatření, na kterým se podíváte. Je to naprosto pravda. A navíc ještě oni dělají ty, jak jste mluvil o těch stavbách, tak oni třeba teď se tady staví ta rychlodráha nová nakladně. Má se prej zbourat to historický nádraží, který kdyby se opravil, vypadá pěkně, protože to je stará stavba a staré stavby jsou, ty mají geny a locí, na rozdíl od těch nových. Tak to teďka se tady stala petice, aby to nebourali, ale oni to stejně zbourají. Ale ta rychlodráha se staví na někoho, co se bude stavět několik let. Teď se to dělá letošní rok a můžu vám říct, že jet dneska třeba k lékaři na Chladno, z vesnice musíte, to je horor. Neskutečné zácpy, protože oni zrušili příjezdové cesty ze 4, z toho jednoho směru udělali 1. No je to něco děsného, co se to děje. A já by mě zajímalo, kolik lidí, až to bude postavená ta rychlodráha z Chladna na Prahu, to bude využívat. No. Jako mě ten smysl není jasný, proč se staví rychlodráha z Prahy do Kladna. Nebo kvůli tomu, že tam bydlí Jágr, nebo proč? Jako, nevím. Jágr určitě vlakem jezdit nebude. No to ne, no ale tak jako proč to tam staví zrovna? Jako chápu, že na letiště třeba by něco mohli, že jo, když člověk tamhle někde vystoupí, že jo, na evropský a z metra musí popojíždět tím autobusem nebo tak, tak to chápu, že třeba něco tam postaví. Jako to jo, nějakou rychlodráhu, ale proč dokladne?
To mi není jasný. To mě No. taky právě A ne. no, to je přesně vidět, čím větší nesmysl a co nejdráž a co největší nesmysl. Jo, a o tom se budeme bavit jako do nekonečna. Jo. Noviny plnit všema takovýmahle všelijakýma aférama, nesmyslama. A to podstatný o tom ani řádku, co se děje. Jo. To je o tom, ví někdo, kolik už jsme poslali peněz na Ukrajinu. Když máme přispívat jako 2% z rozpočtu na armádu, teď my žádnou armádu nemáme téměř. No právě. Kde mizej ty peníze? My je asi koupíme a hned je někam pošlem. Ano, my si půjčujeme a posíláme, ano, ano. My ručíme za ukrajinský druhy. Proč ano. My ručíme za ukrajinský druhy? To jsou takový nesmysly šílený. A to jsou právě ty skrytý hrozby, že to neplatíte teď, ale ručíte. A pak to na vás padne. A takhle oni nás zadlužujou. Jo? Tady máme státní rozpočet, největší deficit na světě každý rok, už čtvrtý rok, nejvyšší tempo zadlužování. Ale mnohonásobně vyšší zadlužování probíhá skrytě, co dělá ta vláda. Tak, abychom to už nikdy nezaplatili. A ekonomové mlčí. Mlčí a nesmyslný diskuze. A i o těch důchodech. Přece já jsem říkal, kdybychom provedli to, co v jiných státech, to znamená, že třeba bychom tomu ČEZu nařídili, že bude prodávat za náklady plus přiměřený zisk řetězcům taky, tak jako v Německu, těm Lidlům a všem, náklady přiměřený zisk, tak jabko tam nebude za 40 korun, ale za 15. Energie tady bude 3x, 4x nižší. Ušetří lidi 100-200 miliard za rok, ekonomika se zmůže, nemusíme dělat žádnou důchodovou reformu, nemusíme prodlužovat věk do důchodu, můžeme přispět jako Maďaři, že já nevím, 5 let jsou na mateřský ženy, ano, jo, ano. Přispívají mladým na výstavbu domu, tady uměle zvyšují ceny baráků právě těma energiema, daněma. Když se podíváte na úřad, oni mají pokyn zřejmě, aby to co nejvíc prodlužovali to stavební řízení, aby se tady nic nepostavilo. Tady nikdo nic neinvestuje, protože tady je taková nejistota, nevíte, co ten Sikela provede. Protože on je taky někde, já nevím, kdo ho řídí nebo jak, co ho řídí. Ale to je tak naprosto nesmyslný a nepředvídatelný, jo, co oni provádějí. Oni nás připoutají na Německo i v energetice. Takže místo toho, aby jsme měli energie ze dvou zdrojů směru, tak budeme mít jenom na jeden a až to udělá řach, tak nebudeme mít nic. Ani ropu, ani plyn. No, neuvěřitelný. A tohle všechno jim prochází a poslanci žvaní a žvaní a žvaní a diskutují a od rána do večere tam sedí v kravatkách jako kašpárci a melou nesmysly a nesmysly a neřeší nic. A chápu, že třeba teďka to ano, SPD se brání určitě migrantům a takovýmhle věcem jako LGBT a všechny takovýhle. To, že jsme podepsali na WHO, tu Světovou zdravotní organizaci, že oni si můžou vybrat, čím nás budou očkovat a kdy, když už jsme to zažili a to tam někdo podepsal, naší vlády, jo, tak to je neuvěřitelný a nikde ani slovo. Jako jo, takže my jsme skutečně v této situaci, že tady jsme úplně, už bych řekl, na konci toho, kdy už čekáme jenom na tu poslední ránu a pak se to všechno sesype. No to máte to samé jako Rakušan tady lhal v hrdlo, lhal, jak by řekli staří Čechové, o tom, že Česko bude mít výjimku na ty, v tom migračním paktu, protože tam se hovoří o 30 tisících migrantech ze západu ročně, s tím, že my jsme na počet obyvatel máme největší počet utečenců před válkou, to označují, já tomu říkám ekonomičtí migranti taky z Ukrajiny. No ale ono se ukázalo, že žádná taková výjimka tam není podepsaná. Tam bylo podepsáno pouze to, že o takovou výjimku můžeme Evropskou komisi o ní požádat, ale nikde není psáno, že nám byla udělena. Tak takhle ale naše vláda o ní nepožádá, oni jenom žvanějí, to je stejné jak s těma elektrárnama. Oni je zavřou, protože jsou neefektivní, emisní povolenky nezaplatí, jo? Oni je zavřou a o výjimku nepožádají. Oni o žádnou výjimku nepožádají s těma migrantama. To je jenom lež, chvíli se o tom bude mluvit,
že se může požádat, pak to utichne, lidi ochabne zájem ano, a další ano, cíl ano. Splnili. A takhle to je se vším. Víte, já jsem si přečetl, zajímal by mě váš názor, pane Štěpáne, že evropské volby budou takové referendum o oblíbenosti Fialovy vlády a celé pěti koalice. Domníváte se, že v těchto evropských volbách v České republice drtivě zvítězí pronárodní kandidáti z pronárodních stran a hnutí nad těmi zrádcovskými pětidemoničními? Já tomu, abych se vám přiznal, příliš nevěřím. Já taky ne. Já, jako, jak se říká, není důležitý, jak se volí, ale je důležitý, kdo to sčítá. No. Jo, takže víme už z mnoha států, ať už to byla Amerika, všude možně, že teda tam bylo velké podezření na to, že ty volby byly sešvindlované, když se volili ty prezidenti, jak to, že Pavel Včer, Čamputová, francouzský prezident, když to sčítal Julie Packard, měli na 10% stejný. Ano. Je to podvod a ten argentinský taky. A to všechno se ukázalo, že potom jsou absolventi Aspenu a zkrátka to tady někdo kočíruje. No, takže takhle to asi dopadne, proto já nevěřím těm volbám. No, jo, že oni to nějak zařídí, když tak už řeknou, sudetský Němci, 4 generace dopředu to byli Češi, tak je necháme volit. V Americe taky je necháme volit, 4 generace dopředu, tak to načítáme, jo, všechno a bude to. Pak necháme Ukrajince volit, no a ty Češi tady pomaličku zaniknou. Jako, jo, ten jejich vliv se takhle rozmělní a tohle všechno chystají. Proto říkám, tato parlamentní demokracie musí být zničena, vyměněna. Jinak to nejde, to prostě... Ale můžeme, jako je potřeba mít víc směrů a tak, jo, že jako říká, nedělat nic taky nejde, ale jenom víme asi teda, jak to asi může dopadnout celý, no jak asi to může dopadnout. Nevěřím tomu, že jako tady drtivě, protože když si, já to vidím tady, když Saša Vondra, že jo, kdysi před nějakou dobou byl progresivní, něco tam i v Evropě a tak. Teď už se změnil, už je to jasný, že je to absolvent Aspenu, už se tak chová. No jo, ale on udělá akci a přijde mu jeden člověk. Ano, ano. Přijede prezident Pavel do Uherského Hradiště, nepřijde nikdo. No ale mají obrovskou podporu, když si čtete v novinách, tak to mají obrovskou podporu a najednou zjistíme, že byli zvoleni. Jo? Ano. To je ono právě, jo. Takže... Ale nikoho to ne, všichni řeknou, no tak oni napíše tisk, no ano, oni byli zvoleni a tak. Teď podle nějakých prognóz to skutečně bylo tak, podívejte se, že pravděpodobnost... Vždycky to vokeca, už na to připravujou ty průzkumy, kdo to vyhraje, vyhraje to Babiš, no jasně, Babiš vymění Fialu, bude dělat to samý, akorát si to nesmí říkat nahlas, jo. A no takže takhle je volební průzkumy, já nevěřím ani těm volebním průzkumům, ani náhodou, jo. Jak to je teda. No ale určitě jako část obyvatelstva je ovlivněna krásnýma řečma a plagátama a tak dále. A to jsme jediný názor. Jako Slováci, Maďaři, Poláci už plagátům nevěří, krásným řečím nevěří, věří tomu, co kdo dělá, a ne co kdo slibuje a někdo jak vypadá v kravatce na plagátě. Proto dosáhli změny a proto tyto národy přežijou. Ale vůbec si nejsem jistý, že přežijeme tady včera. Já teda doufám, že jsem vlastenec, tak doufám, že Češi přežijou, už jsme měli takové nebezpečí mnohem víc, jenom jsem pořád zvědavý, víte, mě se jedna paní zeptala tak jako s nadsázkou, pane Kapal, kdy vidíte, že už konečně povstanou ty blaniští rytíři? Já jsem jí napsal, ale byla to jako s humorem, já říkám, vážená paní, já nevím. Zeptejte se těch blanických rytířů, to jsme my všichni. Když budeme sedět doma u knedla vepřa zela s plzeňským nebo zánem nějakým jiným pivem a nepůjdeme je tam vyzvávat a vyhazovat z oken, jo, tím nenabádám žádné defenestaci, myslím to obrazně, a ze dveří, no tak se nic nezmění. My jsme ti blaničtí rytíři, nikdo to za nás neudělá. No, to je ono. Jako doma se to nevysedí, no, to je ten problém těch Čechů. Ono opravdu, jak jste říkal, třeba s těma zájezdama, ona ta cena není tak vysoká, to znamená, když si vemete,
kde teda si zaplatí to letadlo a nějakou tou plnou penzi a někde budou 10 dní a porovnávají to s nákladama doma, tak ten rozdíl není až tak vysoký, to není až tak dramatický, jako když si vyberou levný zájezd. Jo? Takže opravdu na to můžou mít i důchodci, ale oni nebudou mít na zaplacení toho nájmu doma, až se vrátí. Ano. Na zaplacení těch energií doma, dříve nebo později. Jo? A těch dalších dávek a všeho, to, co všechno se to nasčítá, tak na to postupně bude mít míň, čím dál míň lidí. Jako, jo? To si neuvědomí. Sice si vyjedou na dovolenou, ale jak si to jim nepomůže, aby přežili. No. Takže ano, je to možný, že jako pořád ještě hodně třeba i těch důchodců nebo i študáci si sežnou letenku tamhle na druhý konec světa za pár tisíc korun, když si to objednají s předstihem a umějí to. Tam nějak přežijou levně, takhle co svědějí. Zrovna tak ty důchodci, když si vyberou last minute a něco, tak taky můžou vědět, jo. Ale zdražuje se to a ta koruna, že jo, ta její síla samozřejmě, když bylo euro 21, 22 korun, tak je to jiný, než když je 25 a ono bude 30 brzy, jo, protože ta ekonomika, ta nemůže, když ty firmy vyrábějí na sklad a neprodávají, protože ty jejich ceny nejsou konkurenceschopný do zahraničí, tak jak to asi může dopadnout? Propouštěním, snižováním výkonu ekonomiky. No a statistici to sečetou a řeknou, no tak ekonomika nám klesá, no tak co můžeme dělat, že jo, no tak musíme zdanit, jo, musíme tohle. A pořád se to bude zvyšovat ty ceny a tak dále, jo. Je to prostě, je to celý cílený, připravený, fakt na tom makají stovky lidí, který vymýšlejí všechny tyhle ty věci, aby nás co nejrychleji zničili. V tom jsem přesvědčený. Poslední otázka před přestávkou, pane Štěpáne. Vy jste říkal, že budete dělat já nevím, který den tu, v té sněmovně tu konferenci. Že tam budou ty odborníci Jandejsek, bude tam Blahinka, bude tam pan Pokorný. A Staněk. No. A Staněk. A vy samozřejmě víte už, kdo tam bude vystupovat se SPD? Jo, tak já jsem chtěl, aby tam byl právě pan Urban David, tahle dvojka, aby tam vystoupila, ale to si musí stanovit uvnitř SPD. No. Jako lidi, o kterých slyším mluvit a mají jasný názory na určitý věci, tak by věci pomohly samozřejmě. Ale to na SPD, jako si tam nanominou. S tím celým nápadem jsem přišel já. SPD se to ujalo, že je to velmi zajímá, což je dobře, což svědčí ve jejich prospěch, že takovýhle problém chtějí, aby se o tom diskutovalo. Kdyby tam chtěl přijít pan Fiala nebo kdokoliv z této fronty, tak ať přijdou, jsou vítáni, ať si tam řeknou názor, ať se střetnou ty názory, ať si tam pošlou svého vědce, není žádný problém. Ale on tam nikdo nepřijde, protože se budou bát, protože nemají argumenty, protože lžou. To přesně, je jednoduchý. Přesně tak. No. Ani zelený tam nepřijdou, ani nikdo takovej. Oni budou psát do tisku, žvanit v ČT a tak dále. Že? No, tak jako takhle to vypadá. No ale tyto přední vědci, to je poprvé, kdy tyto lidi jsme dali dohromady. Každý je trochu jinak zaměřený, protože Staněk je tak jako globalisticky, takový ty trendy celosvětový, přenesený do té národní. Blahinka je praktik ze Slušovic, který to promítá do života lidí a všeho. Jo, a pan Pokorný to je vědec, který sleduje ty klimatické změny podle ve vztahu k vývoji rostlin a vůbec té zelené hmoty a toho všeho. Jo, jako co to způsobuje, kde to způsobuje, co dál, když tady vám řekne tam, jak bydlí Babiš, teďka desíty hektarů se tam zastavili místo zelené plochy, tam jsou sklady a já nevím, co všechno, prodejny a takovýhle a už tam nezaprší. No, přesně tak. No, takže to je přesně ono, tohle on sleduje, on jezdí měřit, už ho zvou do západní Evropy, tamhle do Bavorska, tam to měří ty klima, tam to zajímá ty lidi a vědce jako další. Teď si vemte třeba ten náš jeden kolega jezdí do Německa. Pane Štěpáne, máme už ale po 8 hodině, nechal bych si to po přestávce, se k tomu vrátíme, ano? Jasně. Takže vážení posluchači, můžete na pana Štěpána psát dotazy už i teď SMS-kami, na telefon 731 720 756 a my se zase s panem Štěpánem uslyšíme ve čtvrt na 9 po přestávce
A pak budete moci volat i do vysílání, ale pak ještě pan nejdřív ještě řekne po přestávce o tom panu Pokorném, jak jsem ho přerušil. Takže pane Štěpáne, ve čtvrt na 9 se budu těšit opět na slyšenou. Ano, prima. Máme po přestávce a já volám pana Vladimíra Štěpána, slyšíme se? Ano, jsem tady. Tak ještě jednou, pane Štěpáne, dobrý večer. Dobrý večer. Tak my jste začali hovořit o tom panu Pokorném, který tam bude také v té sněmovně mít tu přednášku. Vy jste začal hovořit o tom, že on dělá zkoušky nějaký v Evropě, v Bavorsku a tak dále. Máte informace o tom, já ho mám v plánu pozvat, uvidím, jak se domluvíme. Máte nějaké informace o tom, jak to vypadá tam na západ od nás a u nás? No ne, tak je to podobné. Prostě on tam vlastně taky prokazuje, že to, co je rozhodující, je, abychom tady měli hodně dřevní hmoty, co nejméně neobdělaných ploch, co nejméně skladů, co nejméně montoven. To jsou věci, které zabývají obrovské plochy a ty nás vlastně připravují o déšť. Takže on to vlastně prokazuje a měří, že jestliže tyto plochy přestanou vlastně vypařovat do ovzduší, které se přehrývají a je tam třeba třikrát větší teplota než na klasických polích, jo, myslím teda tyhle ty sklady montovny nebo i solární takový ty veliké fabriky, kde je třeba 80 tisíc panelů a tak, no tak to všechno to přehřívá ten vzduch a odvádí nám ty mlaky někam, vyvádí, to se vypařuje někam hrozně vysoko, odvádí je to někam nad moře a tam potom prší. A tady ten déšť chybí. Tak on vlastně toto všechno měří, tyhle ty závislosti a prokazuje, že to tak je. Takže ale on taky říká, no jestliže tady je o 30% dřevní prochy u nás víc, než bylo, třeba i za první republiky, no tak jsme na tom dobře, akorát si to musíme chránit a ne, že jako teď zase další gigafaktory 200 hektarů zemědělské půdy se na ní dá, aby se tady vyráběly baterie pro elektromobily, které nakonec stejně půjdou do šrotu, protože se ukazuje, že to je k ničemu. Ano, takže ano. To je cesta do slepé uličky. No. Že to byla ta věc, ale já jsem právě chtěl navázat, že další náš takový člověk, zase jaderní fyzik, ten jezdí do Německa, umí perfektně německy, je že v západě Čech a on se tam baví i s těma regionálníma politikama, bavorskýma, saskýma, já nevím, jakýma. No a tak říká, tak vy bojete proti tomu Green Dealu a tak nám poraďte jak na to. A oni prej mu říkají, ale teď my sledujeme vaše odborníky, my je nemáme. My to čerpáme od vás. No, tak to je ta legrace. To je legrace, ano. Tady ano, sloužíme, ano. Jako tady ty odborníci, tady sloužíme nejenom pro Čer, ale pro Německo, jako taková nějaká, bych řekl, dílna moudrosti a zkušenosti a všeho, všichni ty naši vědečtí pracovníci, ale i praktici, podnikatelé a přebírá to půlka Evropy a využívá, zatímco u nás se to zesměšňuje, strapňuje, ta podpora obyvatelstva není taková, jaká by měla být. Tak to jsem jenom chtěl říct. To je pravda, bohužel ta podpora tam není. Mám tady zajímavý dotaz. Dobrý večer, pánové. Kteří dodavatelé dodávají cirka za 3000 korun megawattov hodinu? Mě teď na konci nabídli po 3 letech přes 6000 za megawatt hodinu. Ptá se Pavel ze Šumperska. No, 6000 nemůže být normální cena, to je včetně DPH třeba, jo? To není cena bez DPH, to určitě není, jo? 5000 byla ta zastropovaná, bez DPH, bez distribuce. Takže tam je nějaká další složka, nebo je to včetně dalších poplatků, ale to by zase bylo nízký. Takže je otázka, musí se na to podívat, co tam má. Musí tam najít tu silová elektřina, to bývá nazvaný, jo? Nebo tak, aby se podíval. Je to asi takhle. Když se podíváte na těch 10 dodavatelů, tak mají třeba 3,5 tisíce za megawatt hodinu a 4 tisíce, ale jsou určití dodavatelé, o kterých nechci nějak mluvit, že oni, to nejsou zveřejňovaný ceníky, ale jako je to všechno, je to trh, vy si to musíte vyjednat. Jo. To znamená, já to vyjednávám, jednám s těma dodavatelema a
Oni potom, když už ví, že mají nějakého partnera, který taky ví, o co jde a ví, za kolik se nakupuje na burze, tak dále, tak potom jsou schopní to ještě, tuto cenu. Je to jako někde, když si představíte, když jste někde v zahraničí, tamhle v Turecku, teď tam máte vyvěšenou cenu a smlouvá se. Tak svým způsobem je to do určitý míry podobný, že když víte, o co jde a tak dále, tak potom oni jako na to dají. Takže je to na tomhletom postavený, no, že nejsou to zveřejňované ceny takhle. No. Jsou to ceny, které dokážeme vyjednat právě i díky té síle, že už tady stovky těch lidí k nám přišli, požádali, takže už máme sílu a dokážeme říct, tak podívejte se, dejte nám tu cenu, přijdou další, budete, jak jsem říkal, je to trh kupujícího, toho vydržíme, kupující má výhodu. Tak my říkáme, tak my vám přivedeme další kupující, ale dejte tuhle cenu. Teď já vím, že ji můžete dát. Takže pan Pavel ze Šumperska nám nenapsal, jestli těch 6 tisíc je včetně DPH a všech dalších poplatků, nebo jestli je to hláce. To není možný, aby mu tohle... Jako možný je všechno, to abych... Tak co je to za firmu, napsal to tam? Ne, nenapsal. To je ono. No, tak ať pošle fakturu a podíváme se na to. Přesně tak, ano. A myslím, že jestli má tuhle cenu, tak ho ji rychle zbavíme. Ano. Další. Dobrý večer, vážení pánové. Děkuji za úderný pořad a odvážné názory pana Štěpána. Přidejte se k Alianci za nezávislou Českou republiku. Chtějí vystoupit z EU a NATO, zrušit emisní povolenky a odmítají přijmout euro. Jaký má pan Štěpán názor na toto uskupení vlasteneckých stran? Děkuji za odpověď, Michal 62. Pane Michale, než pan Štěpán odpoví, tak já vám řeknu jenom můj názor. Víte, já takovýmhle novým aliancím příliš nevěřím. Já věřím lidem, nejsem věřící, ale v Biblii je moc veliká lidská moudrost soustředěná za tisíce generací. A tam se tvrdí jedna věc. Po ovoci poznáte je, nikoliv podle slov. Takže já osobně těmto takovým podobným aliancím příliš nevěřím a dávám přednost stranám nebo hnutím, o kterých vím, že neuhýbají a prosazují stále stejnou věc pro nás. Pane Štěpáne, prosím, co vy? No, já taky nevím. Já, jak jsem říkal, my jsme zkoušeli se nějak spojit s někým, že bychom šli do voleb, byli silnější, že my dodáme ty odborníky a tak dále, oni mají peníze, výborně, uděláme akci krásnou. No a pak jsme zjistili, když jsme řekli těch našich 10 bodů, jak chceme vyvést tu republiku z té krize plus odvolatelnost kandidátů, tak s náma nikdo nechtěl jednat. Tak sežeňte někoho, kdo na tohle to půjde, má ty podobné názory, jako jo, i v té odborné části, že taky musíme trvat na těch odborných věcech. Protože taky to málo kdo ví, že ono se hezky mluví často, hodně se mluví, ale ty lidi nemají zkušenosti, nikdy nic nedokázali v té věci, to je pak těžký. No. Takže já taky, teď byla jedna aliance taky, kdy se ty strany sešly, bylo jich tam asi 20, dopadlo to tak, že se rozhádali a nedohodli se na ničem. Tak to většinou dopadává, ano. Tak, cože? Že tak to většinou dopadá. Většinou dopadá, no, což je teda zajímavý, že jako my jsme v tom bezpečně, protože my se tam nehrneme, že bychom toužili po funkcích. Mm-hmm. A obávám se, že hodně těch stran říká, pojďte ke mně na moji kandidátku, já budu tohle a vy mi uděláte tu odbornou tvář. Tak to vždycky končí. Jako jo, říkám, to nechci. Právě tohle. Jako jo, aby to bylo takhle. To ať se někdo vybere, teda koho prověříme, takhle, nemusíme to být my, ale bude nějaký výběr a ne, že já a vy se mi ke mně přidejte a já to budu. No tak s tím máme problémy. Nějak to neumíme se spojit, když bych tak řekl. No. Teď to nějak zkoušej, že jo, u té paní Koneční, ale když se tam potom člověk podívá na to, je to takový dost nesourodý, je to, já nevím, taky jako, no, jestli to má šanci. Je to taky účelově sjednaný jenom na eurovolby. Přesně, jo? Tak to já tvrdím taky. Takže. Je to sjednaný, a řeknu to ještě ostřeji, je to sjednaný jenom proto, aby získalo zásluhou třeba pana Jandejska
To, jak mi k tomu stačilo, myslím, že se to jmenuje, nebo jak, tak aby získalo víc procent než 5, aby se paní Konečná dostala znovu do Europarlamentu. Ale já vím o tom, a vím to od poslance Ivana, europoslance Ivana Davida, který o tom tady u mě hovořil, že v nejdůležitějších hlasováních o budoucnosti České republiky, která byla proti České republice a podporovala to zároveň frakce, které je paní Konečná členkou, tak než aby hlasovala pro Českou republiku, tak radši vypla hlasovací zařízení, že tam jako není. Jo? No, takže... To jsem také slyšel, že se často zdržuje hlasování a tak, ale tohle já nevím, opravdu já v té politice se moc nepohybuju, ale taky se obávám, proč mluví jenom paní Konečná? A nikdo jiný. Ano, nikdo jiný. A to druhá divný, věc. Že jo? Druhá no, věc, pane Štěpáne. Já si nesmírně vážím Josefa Skály. Je to člověk, který má názory poněkud odlišné od paní Konečné a proto byl vždycky od zvedení té strany odejít. Jestliže chtějí někoho opravdu kvalitního, tak proč není pan Josef Skála na čelním místě kandidátky toho společně. Když ho ani neoslovili, oni ho tam nechtějí. Je to člověk, který umí perfektně tři řeči, je to člověk, který se pohyboval v zahraniční politice, je to člověk, který podporuje prosperitu České republiky, vlastenec, ale vždycky s ním zametou, nehodí se. Právě proto mě je podezřelý celý tohleto společně a považuji to za přesně jako vy za účelový spolek. No je to tak jako účelově, ono to, jako jsem nemyslel ani nějak handlivě, že jako když třeba jsem se bavil s tím Zdenkem Jandejskem, že jak může do tohohle jít, jako že Konečná, že jo, KSČ, on velký podnikatel, co to je, jako v jednom a tak, no říká, no to jsme se všichni spojili, aby nebyla zvolená ta pětikoalice. No tak v tomhle smyslu je to dobrý. Že kdo tomu věří nebo tak si myslí, že prostě je to jedno, kdo tam je, ale hlavně ať je to proti pětikolce, tak pořádku, jako já jim neberu tu víru nebo tak, jo, to v žádném případě, ale není to něco trvalého, co by přivedlo nějakou změnu, jako jo. Je to tak, jak říkáte, tak bude zvolená paní Konečná maximálně někdo na druhém místě a tím celá sláva skončí. A nic přesně, nebude. A nic cítit nebude, a přesně. A jak jsme říkali o té paní Koneční, právě kolujou tyhle věci, že když jde do tujího, tak ona se nezúčastní toho hlasování. Ano, ano. A já nevím, jestli to je pravda, jo, ale je fakt, že se to říká. Já jsem se s ní potkal asi dvakrát, třikrát, jo, na nějakých těch věcech. No a jako ona má určitě dobré informace, dobře mluví, takhle, ale zase, jako jo, teď už jsou tam takovou dobu a když to KSČ bylo ve vládě, teď nikdy nic nedokázali. Ne, ne, ani se o to nepokusili. Ne. A já už na to tak koukám, jo, že když, to tak, když tam tak byli, tak nakonec se s někým spojili, s kým se neměli spojit, no a skončili potom i jako strana, že se nikam nedostali, že ho doplatili na to. No, tak tam není nějaká obrodat, že by člověk řekl, to je levice, oni jsou takový nějaký stejný, no a tak jako je to trošku zklamání, no, že tam nedokázali se dohodnout s tím Pepou Skálou, to souhlasím, že ho přitáhnout toho někde dopředu a společně vystupovat a tak dále, no, tak jako je to škoda, no, je tam pár zajímavých lidí, který tam jsou, no, tak věřme tomu, že pokud se ty kandidáti jeden, dva dostanou, že víc to nebude, takže skutečně budou hlasovat ve prospěch ČR a nebudou někde se zdržovat hlasování a podobně. No. Což právě víme o tom Ivanovi Davidovi, že teda ten jako se tam vyjadřuje zcela jasně, že jo, a věřím, že i ten pan Urban, že jo, který ho znám taky velmi dobře, protože jsem mu pomáhal ještě do té zastupitelství Prahy, protože se mi ty jeho názory líbily, tak jsem mu jako pomáhal i nějak odborně. Tam jsme dali tu odbornou podporu a povedlo se, že se tam SPD poprvé v historii teda dostalo, no tak já bych si představoval, že třeba my jako odborníci takhle podporujeme konkrétní lidi a když by ty strany měly takovýhle lidi,
že jo, tak s tím třeba nemáme problémy, že jo. No, ale tady, když mluví jenom paní Konečná, tak jako co je to tohle, když jenom paní Konečná? Co to je? Ano, ano, nikdo jako jiný tam to, ta se nevystupoval. tam dostala, jo, to se hraje jenom o to, jo, že Ani, já ano, nevím, no. já si to Je myslím, to ano. složitý, pak se nedokážem nějak spojit, to je pravda, no. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Štěpáne, spolupracujete také s jedním z velkých odborníků na energetiku, panem Hinkem Beranem, ptá se posluchačka Ivana. Já jenom podotýkám, pan No ano, my Beran máme mě taky takovou, vystupoval. s Hinkem Beranem se známe dlouhou dobu, spolupracujeme, máme takovou jako energetický uskupení, jako nezávislých energetiků, která vlastně původně založila Alena Vitásková, kde to byli Noveský, Beran, já, Pavel Janeček, kde jsme jako každý týden v kontaktu si vyměňovali názory a tak dále, psali něco různě, navzájem se informovali. Teď to trochu utichlo, ale v nějakém kontaktu s tím Hinkem Beranem jako jsem, protože my jsme uvažovali právě, že on by byl ideální člověk třeba na post do vedení regulačního úřadu, protože zná perfektně i ty technické věci. On je technik, elektrikář, takže on by dokázal skutečně ve prospěch toho odběratelů a má chuť něco dokázat, takže by to dokázal. Tak jsme říkali, že pokud nějak uspějem a máme vytipovaný lidi, tak zrovna on by se hodil na tuto funkci vrcholnou tam někde v tom vedení ERÚ, protože to, co tam dneska je, to jsou loutky, že jo? To Ano, jsou ano, ano. prostě lidé, kteří jenom opisují to, co si přejou energetické firmy. V životě se nepostaví za odběratele, já to nevidím. Já jsem tam dělal poradce, když tam byla Alena Vitásková a tam jsme vymysleli řadu opatření. Právě to, co já teď dělám, my jsme tam měli takzvané indikativní ceny a tam jsme těm odběratelům sdělovali, jaká by měla být cena, ať se s těma dodavatelema a tím na to nechodějí, na ty vysoké ceny, že dobrá obvyklá cena, na kterou dodavatel má právo, je tato, tato. A to jsme zveřejňovali jako regulační úřad. Fungovalo to rok, dva, přišlo nový vedení a zrušilo to. No tak, co si o tom má člověk myslet, že jo? No, všechno, co je ve prospěch odběratelů, se tam zrušilo. No, tady, takže ja. Právě s tím Hinkem Beranem jsme dost, každý jsme jinak. Já jsem obchodně založený ekonomicky, on je technik, elektrikář, tak se docela dobře doplňuje. Tak máme tady telefonát, já ho vemu. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana Štěpána, vynikající pořad. Je to opravdu všechno velmi, velmi jakoby na hovno, že to řeknu česky, a chci se zeptat pana Štěpána, jaký názor má právě na ty eurovolby, protože takhle vzniká plno, je jich asi 30 přihlášených nových stran a mě prostě zaráží to, že tamhle toho bude volit 100 lidí, tamhle toho bude volit 200 lidí, tamhle toho bude volit dalších 200 lidí a ve finále se nám zase ta pětikolka vysměje a půjdou do Europarlamentu. Z tohohle já mám velký strach a chtěl bych slyšet názor pana Štěpána na tyhle ty nově vzniklé straničky. Děkuju a dobrou noc. Dobrou noc, máte stejný obavy, pane Pepo, jako já. No já se jako těm stranám a té politice takovýhle zas tak nevěnuju. U nás na tohle to je ten Broňa Sedláček, který má kontakt na tyhle ty všechny strany a my se zkoušíme právě s několika stranama dohodnout, který mají podobný program jako my, abychom se navzájem podporovali a tak. Teď třeba mě zajímají i spolky, že bychom se, protože jestliže svaz protifašistických bojovníků vydal takové prohlášení, jak je to s těma našima korunačními klenotama, který poprvé v historii se v den okupace vyvezli do Německa. To je neuvěřitelný, jo. Takže říkáme, no tak my třeba se spojíme i s takovýmahle organizacema, jako je svaz protifašistů, dáme dohromady všechny lidi, to nemusí být jenom politický strany, všelijaký spolky, třeba tamhle na ochranu dětí, žen nebo práva někoho a tak dále, všechny tyhle spolky dá dohromady plus ty naše regionální centra, ten nespokojený lidi, který chceme právě to, jak se sejdeme 27.4., tak založíme prvních několik center a pak to chceme rychle rozšiřovat. Kdo by měl zájem na tom spolupracovat, může se zúčastnit.
abychom se tady o těch věcech bavili, vyměňovali názory a zorganizovali skutečně něco, co už k něčemu povede. A aby tam bylo třeba 100 spolků, 20 malých stran nebo 30, to je jedno, ale my nechceme tam šéfovat, my chceme, aby ten náš program bylo to spojení, ne my jako osoby, ne naše funkce, my o tom netoužíme po těch funkcích. Ten náš program, aby je spojil, a my ku podivu s tím máme problémy. Jako jo, když říkáme, tady je tenhle ten program, jo, tak máme problémy, no, ale teď už je skutečně několik těch uskupení, které třeba i nás podporují, že teď jsme potřebovali udělat ten audit, tak jeden takovýhle stranička říká, tak já vám seženu auditora, protože co udělal tenhle stát? To, že se dělají nový auditorské zkoušky, je to složitý, všechno drahý, takže auditoři končejí. Takže tady zůstane velká pětka, ceny auditů se několikanásobně zvýší a o to nám šlo. Zase jsme u toho. Ano, ano. Bude minimum auditorů a budou strašní peníze. Takže my za to, že jsme měli dvě operace na účtě minulý rok, tak za audit máme platit 36 tisíc. Ano, je to svět. A dvě operace tam jsou. Od půli prosince tam přišly dvoje peníze, dva dary. Jo? To je všechno, kvůli tomu máme platit audit za 36 tisíc. Včetně výroční zprávy, závěrky a všechno. Je to normální, jako, co to dělá tenhle stát. Jo? Takže právě tyhle ty spolky, a tak oni mají informace, oni něco, tak oni nám poradili nějaký auditory, který jako to udělají třeba za polovic jako a tak dále, takže můžeme jako dál nějak rozumně fungovat. Takže já vidím to, že nemusíme mít, aby jsme se doplnili o tyhle ty spolky, které mají úplně jiné odbornosti, úplně jiné cíle, ale cíle, kterými souhlasíme, tak ty všechny dá dohromady. To budeme teďka zkoušet a potřebujeme na to lidi. Takže kdo se chce přihlásit a pomoct, tak ať se u nás přihlásí, že by s tím pomohl a že by věděl o těch spolcích, přivedl je, setkali jsme se, pohovořili o tom, co nás udělali nějaký takový program, jo? Taky v našem programu neobsáhneme všechno. Na řadu těch oblastí budou potřeba jiní odborníci, no. Takže asi takhle, no. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat pana Štěpána, kdy už skončí ta voltaická baronská nadvláda s těmi fotovoltaickými elektrárnami, za které, jak říkáte, platíme šílené peníze, aniž by byly soběstačné anebo výdělečné pro náš stát. Ptá se posluchač Jarda. No, jestli je to nástroj našeho zničení, tak to neskončí přeci. Vždyť o to jde. Aby jsme zaplatili co nejvíc peněz za to, že nebudeme mít žádnou elektřinu. Tak to neskončí, dokud bude tady vláda. Tak to budou pořád propagovat. A to, že k tomu musíte mít, že to prostě z toho nic nevyrobíte a nevyrobíte nic v době, kdy to potřebujete nejvíc od října do toho ledna, března, to nikoho nezajímá a že pak musí nastoupit ty elektrárny uhelný nebo plynový, aby to vyrobili, ty tak zatracovaný. A to je v pořádku, můžou mít pak jakýkoliv emise a je všechno v pořádku. Hlavně, že je ta, že ty baroni solární zase vydělají. A že se splní ten cíl té naší likvidace. No, teď přišli na to, teď si představte v tom Německu, a už vyrábějí 70-80% elektřiny z obnovitelných zdrojů, jako vítr a soláry, no tak si vydali zákony, podle kterých ano, výborně, budeme podporovat dál, budeme mít 100%, ale zároveň vás upozorňujeme, že vy, když vyrábíte ty soláry v době, kdy my to nepotřebujeme, což je celý léto, že ta spotřeba není taková, takže je přebytek, no tak jako vy budete platit nám za to, že to vyrábíte, vy, který vyrábíte tu elektřinu v solárech, my vám zvýšíme ty poplatky za distribuci, protože to máte poplatky za distribuci. Vy si od nás distribučně odeberete nějakou elektřinu, vyrobíte a pak nám ji zase vrátíte, takže dvoje distribuční poplatky, jako a ty vám zvýšíme, tak jako jsme to udělali u tepelných čerpadel, takže už se pomalu nevyplatí, jo, že nejvyšší zvýšení těch sazeb za distribuci bylo ze všech toho u tepelných čerpadek asi o 250% cca, jo, nejvíc ze všeho. Takže oni vždycky něco zavedou a pak říkají,
No, ale my vám potom zakážeme, abyste je používali, takže je vypnete a vypnete i tepelný čerpadla, takže si ničím nezatopíte. Protože ze soláru nezatopíte, když bude potřeba, protože to nevyrábí. Tepelný čerpadla vám zakážem, jo, no, takže nebudete mít nic. A o to přeci jde, aby nebyla elektřina. Jo? Takže to šílenství neskončí, pokud tady bude tato vláda. Pořád to budeme slyšet, dokud nezlikvidujeme Green Deal a tuto vládu, tak bude hlavní program energetický, budou na všechny státy, které mají hodně fotovoltaiky, což je zejména Německo, ČR, tak to je bída a nejvyšší ceny energie. A nejvyšší emise. Jo, to je prostě ten důsledek tohodle. Jedeme dál, prostě nás to nezajímá, jedeme dál. No, takže nezbavíme se toho, pokud tady bude tato vláda, pokud bude Green Deal. Pane Šepane, já jsem kdysi si přečetl na Associated Press článek, je to asi 3/4 roku rok, velmi zajímavý článek právě o tom, že ve Španělsku se stal případ, kdy aby solární, majitel solární elektrárny, těch panelů, vydělával co nejvíc peněz, takže tím odebíje a v noci svítil na něho, že na ně v noci svítil, to znamená, že on spotřeboval elektřinu vyrobenou jinde, aby vydělal peníze na elektřinu, kterou jim dodá. A přišlo se na to při nějaké kontrole, tam psali, že jak je možné, že půl 11. večer mu fungovaly soláry. Tak se šli podívat a on tam měl světlomety namířený na ty soláry. No, to jsou ty triky, to je jako i používání třeba tepelného čerpadla, který jako potom vyrábí tu elektřinu a tak teda ty topné voleje, který potom vyrábějí tu elektřinu tam a prostě to jsou takový švindly tady u toho a to už se nějak kontrolovalo, tomu už se zamezilo, že jo, ale ta podstata problému zůstává, no prostě je to na nic. No, právě, já jsem se taky tam závěr toho článku byl, že ta solární elektrárna v tom Španělsku ztratila licenci a nemohla tam teda prodávat tu elektřinu, jo, takže zkrachovali. Tak, ale to jsou jenom příklady, jaký výkukové jsou, se najdou. Jo, to je jasný. No. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, tentokrát bych se chtěl zeptat na plyn. Jak to je se smlouvami s plynem? Nám nabízejí teď v současné době, abychom prodloužili smlouvu, že nám sníží o 12 až 15% cenu v průběhu příštího roku. Mám na to přistoupit, nebo jak to s tím snížením ceny bude? Není uvedeno, jestli za celkovou částku za plyn, nebo za nějakou položku. Ptá se posluchač Roman. No, není to za celkovou částku, je to přesně jenom za tu dodávku plynu, to je jasný, protože jako tohle oni neovlivní, protože to vydává regulační úřad, stanovuje ty ceny za distribuci a takovýhle, jo, to znamená tu pevnou část, takže to je jenom za tu dodávku toho samotného plynu, což ovlivní obchodník. U plynu je to ale docela dost, protože u plynu je to třeba 60-70% ceny celkový a těch 30% je taková ta distribuce, s kterou nic neuděláte. To je, co platíte za ty roury a tak dále. U elektřiny je to obráceně. Tam ovlivníte jenom 40%. Tam už ty poplatky distribuční nastoupaly šíleným způsobem. Jo? Takže jako, jestliže někdo tohle říká, o tom jsme se bavili na začátku, tak oni tam budou mít tu cenu, tak se potřeba podívat na fakturu. Jestli tam mám 5000 korun nebo 4000 a někdo mi to sundá o těch 10-15%, tak jsem pořád na těch 3,5 až 4 tisíce. Jo? A proč to dávají za půl roku? Protože oni si nakoupili elektřinu někde na burze dopředu, třeba i za vysoké ceny. Ona teďka klesla a oni se toho potřebují zbavit. Teď by nakoupili rádi levnou, ale musí se zbavit nejdřív tý drahý, že jo. Ale tak to je částečně to chyba toho obchodníka, tak jo, že proč by to měl platit odběratel, kvůli tomu je soutěž těch obchodníků. Takže nevěřil bych tomu 10-15%, pošlete nám fakturu a uvidíme, jo, to je asi jediný řešení. Rozhodně bych to nedělal, že bych to podepsal. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové.
Pane Štěpáne, co byste říkal na návrh, kdybyste měli dělat ministra obchodu a průmyslu? Ptá se posluchačka Ivana z Moravy. No, bylo jednoduchý. To by se vám ušetřili 100 miliard a více korun do roka. Protože za prvé bych použil zákon o cenách, který platí, to znamená, že by nebyly ty ceny elektřiny 3000, 4000, 5000, ale byly by 2000, protože by to byly náklady plus přiměřený zisk. To je první věc, kterou udělali v řadě států v Evropě, proč bychom to neudělali my. U toho plynu bych udělal skutečně smlouvu na obě strany, východ, západ, je mi jedno kdo. Když celá Evropa kupuje ruský plyn, buď to potrubní nebo LNG, a to kupuje, tak to můžeme taky, ať mi nikdo nic nevykládá. Jsem pro národní, ať mi někdo dokáže, že ty státy to nekupujou. Pan minister Sikela to přiznal, že s tím nemůže nic dělat. Že jo? A když se to proláklo, že Francie kupuje ruský plyn tajně a vede takový řeči, vy to nesmíte kupovat, no tak víme, proč to je. Zničte si ekonomiku a my tajně budeme kupovat levnej ruský plyn, no tak na to bychom neměli přistoupit. Že jo? Takže i v tom plynu by se dalo něco udělat, zoptimalizovat, jo, všechno. A to máte jako u tohohle, pak máte i u té ropy, na co bychom měli přestat dovážet jako potrubními systémy ropu a kupovat to někde přes tři ruce, mluví odkáď a dopravovat to z Německa, lidi, to nesmysl. Jako oni si koupí tu ruskou ropu a pak to dopraví ropovodama z Německa k nám a je to jako, no tak co tohle má za smysl, jo? Znamená, to je tak jednoduchý, co by se dalo dělat, vyměnit regulační úřad, teda protože je jasný, že tohle dělá ministerstvo průmyslu, dát tam odborníky, hned by ta regulovaná složka klesla výrazně, třeba na polovinu. Těch opatření by se dalo dělat tolik, že kdybych to vzal třeba na rok, tak můžu garantovat, že by se tady změnilo všechno, protože v zemědělství, protože oni potřebují levný hnojiva a všechno, že jo, a tak dále, jako v tom zemědělství je to energie, ropu potřebují levnou a tak dále, jo, to znamená, to je zemědělství, ekonomika, firmy potřebují vědět, za kolik budou kupovat. A ne, že to nikdo neví a že někdo manipuluje někde s trhem v Evropské unii a nebo někdo ještě vzadu, kdo je řídí tu Evropskou unii, jestli tam dělá, co chce, s emisníma povolenkama a tak dále. Jo. To znamená, opřeli bychom se do emisních povolenek, opřeli bychom se žádný zavírání elektráren, výjimky, tak, když je má Polsko, Maďarsko, my taky, teda Polsko, Německo, my taky je budeme mít. Teď, co ta naše vláda provedla, to jedna lumpárna za druhou. Tohle se dá tak rychle odbourat a přineslo by to stovky miliard za rok. Tak tohle by měl dělat minister a nemusím to být já. Tak mám tady další dotaz. Dobrý den, já mám konečně stejný dojem jako pan Kapal. Ale co chci říct je to, že všechny vlastenecké strany rybaří ve stejném rybníku cirka 15% populace a zbytek lidí žije v jiném vesmíru, viz volba prezidenta. Takže pokud se pan Štěpán do politiky, tak potřebuje odborníky na politický a mediální marketing, protože musí oslovit hlavně těch ostatních 80% populace. Je to o propagaci a marketingu. Běžní lidi alternativu neposlouchají, píše Jiří. No, já si nemyslím, že už to je jenom 10-15%. Jo? Já když to vidím, že když jsme třeba byli ve Vracově, jak jsme mluvili asi před rokem, tak to mělo 1,5 milionu sdílení. Jo? Když jdu po ulici, tak mě zdravějí lidi. Když jsem byl v letadle, tak mě zdravějí lidi. Jo? To zná, oni nás znají. Nás zná třeba milion lidí. Problém je v tom, že spousta z nich je povahově neprůbojných, nebo jsou to státní zaměstnanci, bojí se o svoje místa a tak dále. No. Neboli my máme problém v tom, že ty lidi nás poslouchají, když člověk někde je, a to přijdete k holiči, nebo k doktorovi, nebo všude, my vás posloucháme, my vás podporujeme. Posílejte mi to třeba, jo, a tak dále, jo. Ale nikam nepřijdou, nic neřeknou, takže ono jich to není 10-15, ono jich je 60% třeba už dneska, jo. Kdyby to bylo tak, jak říkáte, tak tomu Vondrovi nepřijde jeden člověk na jeho propagaci, když si udělá schůzku.
A za tím Pavlem taky nepřijde žádný člověk, kromě jeho bodyguardů a nastrčený chloutek. Jo, jo, no tak jak je tohle možný, že jo? Takže pod pětikolka má přeci podporu 10-15% už jenom. To víme. No tak co ty ostatní, který mu nedali podporu? Jo? Není to tak, jako jo. Ale je fakt, že spousta těch lidí je pohodlných, línejch, oni si pustějí to ČT, protože co je v televizi, to je pravda. Ano, ještě je to množství, ale jak říkal pan Kapal, na čím dál větší procento těch lidí začínají doléhat ty problémy a nejenom ekonomický. Hmm. Oni už se taky třeba dozvěděli, že jo, to není jenom to, že v obchodě, jako teď můj kamarád přišel a říkal, já jsem si koupil dva kruasanty a já jsem platil 120 korun. Hmm. Kdyby to bylo v Polsku, tak platí 20. Hmm. No tak budeme platit 200 korun a bude to jedno každému ještě. Jak dlouho to ještě vydrží? No tisk nás masíruje, že to je pořád. Televize nás masíruje, že to je v pořádku. Že jo? Politici nás dennodenně ve svých kravatkách s otevřenými ústy plných žvástů masírujou svýma problémama a diskuzema absolutně o ničem. Jakoby hádkama a všim. Umělá, bych řekl, umělá opozice, Fiala Babiš, není žádná opozice, to přeci víme. Nic se nezmění, jako to je celkem jasný, nebo minimum se změní, jo. Možná se změní v zemědělství, na který má Babiš zájem, ale jinak nic moc. Já myslím, že on ani neví, že schválil Green Deal, jo, no. Že prostě on je mimo. On to ani nebude vědět, kdyby mu to někdo řekl, tak se bude dívat asi. Tak a máme tady telefon a další, dobrý večer. Dobrý večer, tady Olga Králová, Dobroní. Já vás zdravím. Já vás taky oba zdravím, vážení pánové, a chtěla bych jenom říct panu Štěpánovi, že jim velice fandím. Byla jsem s kolegou z SPD na nich v Novém Městě na Moravě, ano, ale musím říct, říkám, jsme SPDáci a budeme volit SPD, protože je to zavedená strana a to a nechci brát panu Štěpánovi nějaký iluze, ale prostě ty lidi jim přeci fandí, ale bohužel na těch 5% nedosáhnou. A opravdu byste měli spolu s někým silnějším. Říkám, fandím jim, velice se mi to líbí, to všechno, ale budu volit SPD, tak to jsem jenom tak chtěla říct. Děkuju vám. Prosím, díky. Naschledanou. Naschledanou. Tak může být, jako my, jako náš cíl je zvednout ty lidi z té ulice. To jsou lidi, kteří nevolejí SPD a nikoho. Jo? Taky chceme přebrat ty lidi z pětikolky, kteří jsou nespokojení. Jo? I my tam máme podnikatele, normální lidi, jako všechno možný učitele, já nevím, co všechno. My necílíme na voliče SPD, to je omyl. A proč bychom měli mít jenom 5%, když chceme probudit 60% lidí, kteří nechodějí k volbám, volili pětikolku, jsou nespokojení, to je naše zájmová oblast. Takže si nemyslím, že právě my musíme to prorazit a třeba i společně s SPD, že prostě to začne, protože voliči SPD jsou tradiční, ani nepřibývá, ani neubývá, to je furt stejný. Tak 10%, že jo. Takový, jo. A, ale to je špatně, že jo. Takže ono by to chtělo, aby skutečně se tady prorazila taková ta bariéra. To je, jak nám říkal zrovna někde v noči Novým Jičíně, takový to heslo jsme tam měli. Já nic nezmůžu, říká milion lidí. A to je přesně ono. Já nic nezmůžu, říká milion lidí. Kdyby ten milion lidí, půl milionu, něco začal dělat, a to nejsou voliči SPD a podobně, protože ty jsou organizovaný různě, když to člověk vidí, tak jako je potkává a tak, chodí na ty akce a všechno, ale mě jde o ty úplně jiný lidi, který mlčej, nikam nechodí, nestarají se o politiku, nestarají se o to, jak se budou mít, je jim to jedno, jo, pohodlný, sedějí po hospodách. Nemusíme probudit, no, nějakým způsobem. A to budeme zkoušet přes ty buňky, které budeme zakládat, přes ty spolky a tak dále, což není politika. My zas tak moc politici nejsme, nám jde o věc, o tu změnu. My chceme provést změny. Tak asi takhle. No. Mám tady další velmi zajímavý informaci. Dobrý večer, jen stručná informace. V Temelíně tento rok už několikrát snižovali výkon o víkendech na 80%. V Německu příliš foukalo, byl nadbytek elektřiny.
Je to to normální? Proč ty větrníky staví, když dělají takové výkyvy v síti? Zdraví Honza z Jižních Čech. No to je to, co jsme se bavili, že ano, sluneční elektrárny tak. V létě, když není spotřeba, tak to vyrábí a přednostně to jde do sítě ze zákona, nesmíte s tím nic dělat, takže ty klasické zdroje, třeba když bych řekl, ty uhelné elektrárny, které když jsou provozovány v optimálním provozu, to je pravidelně celý rok, tak mají nízké emise. Když musí reagovat na všechny ty výkyvy těch větrníků a všech těch solárů, tak mají obrovské emise. Takže solární a větrné elektrárny jsou příčiny zvyšování emisí a Němci nikdy neměli tak vysoké emise, jako mají teď, když mají 80% solárů a větrníků. Navíc neví, co s tou elektřinou a pak jim hrozí blackout. Takže to chtějí vypínat ze zákona, mají v zákoně, když bude moc elektřiny, tak to prostě vypnete a hotovo. A nebo budete mi platit za to, že vyrábíte elektřinu. Protože oni odběratelům potom platí, aby odebírali elektřinu. To už je. A to jsou hodně velké slevy. Nebo příspěvky. Jo? Je to absolutně deformovaný, nesmyslný celý. No, ale protože to je ideologická záležitost, jak jsem říkal, je to nástroj k našemu zničení, tak to budeme podporovat. Tak poslední telefonát dnešního večera. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Zdravím vašeho kolegu, pana Štěpána. Mám vás oba dva hrozně rád a pan Štěpán je odborník na svém místě. Dokáže ohodnotit situaci na 100%. Taky s ním plně souhlasím s váma oboma. Chtěl bych jenom říct, víte, u těch lidí, jak říká, že nějak, myslím, že nejhorší tady u nás, co se o tom přemýšlá, jsou média. Média, lidi jsou, nevyhledávají si, sedí a jenom koukají na to, co jim dají. Jo? A já to vím i v rodině, já nemůžu, nikdo mě nechce potokat, i my jsme viděli tohle a toho. Jo, takže si myslím, že tohle je nejhorší problém. No. A pak bych chtěl ještě, kdyby šli ty odborníci se spojit dohromady víc, aby prostě lidi viděli, že opravdu ty lidi, kteří tomu rozumějí, mají tu velkou snahu, je možná víc těch združení odborníků, tak se dá dohromady a prostě nějak to víc těm lidem přiblížit ještě. No. Jinak já nevím už. Děkuju moc, přeju vám hezký večer a ať se vám daří. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak pane Štěpáne. No já myslím s těma médiama je to naprosto pravda, že ten vliv je zničující a je to celý organizovaný. To je prostě to, že do té české televize nepustí nic než loutky a žvanění o ničem, anebo jsou to loutky, které mají za úkol, ty si přinesou noty a plácají jako opravdu dezinformace strašlivý, jo. Takže ty média se pak podepíšou, když ty lidi pořád ještě, kolik dneska lidí sleduje ČT, může mi to někdo říct, já jsem slyšel, že 400 tisíc, jo, myslím ty zprávy, nemyslím, že když je fotbal nebo něco, jo. Já nevím. To znamená, já vím, že třeba Smetana má 150 tisíc už nezávislej. Mm-hmm. No to bude brzy doba, kdy už prostě ty televize jako Kapal, Smetana, nebo já nevím, Bureš, Raptor, když se to sečte, budou mít daleko víc větší sledovanost než celá ČT. Proč oni zvyšujou ty poplatky? Že? Ale jaký škody oni způsobují? Oni za to musí být odpovědní. I ty čtečky, které tam jsou a ty lži vypouštějí s úsměvem z úst, to je jak za socialism. Když se to potom změnilo, tak ty lidi byli odpovědní a měli problémy. To musí být znova. Protože oni musí vědět, že lžou. Vědomně, cíle vědomně oblbujou národ, lžou, vykládají nesmysly. Musí za to nést odpovědnost. To je celkem jasný, jo, v těch médiích. A dokud nebudou mít strach, že tu odpovědnost ponesou, dokud je nedonutíme, jako aby ten strach měli, že budeme v ulicích, nebo jakýkoliv tyhle ty opatření, jo, tak prostě oni to budou vykládat pořád, tyhle věci. Já se obávám, že týhle vládě, že už jim došlo, že ta jejich popularita klesá k nule a že teda budou muset přijmout nějaké opatření, třeba vojenské na udržení vůbec se u moci, protože oni mají za úkol se udržet u moci. Jo, a takovýhle opatření, že už se nebudeme bavit o vlivu médií, protože ten už
jako zas až takovej není, jo, ale jinak co se týče těch odborníků, oni celkem drží pohromadě, když já se podívám, když řeknu téměř komukoli, pojď s náma někde mluvit, tak většinou ty lidi jdou, jako, jo, že jako my držíme celkem pohromadě ty odborníci, aspoň ty energetice, teď myslím ty nezávislí. V energetice, v ekonomice, jo, třeba, nebo třeba i v tom zemědělství, to celkem drží pohromadě. Jako, já myslím, že tam, jako, ale spíš jde o to, že my už dneska víme, kdo to způsobil, co způsobil, jaký jsou důsledky, jak se to má řešit, to už víme. Teď je jediný problém, jak tohle využít, aby se to změnilo. No a to zatím nedokážeme. Tak to byla závěrečná slova. Pane Štěpáne, já bych vás jenom poprosil, abyste mi třeba mailem poslal tu pozvánku, abych viděl tu přesnou adresu na sobotu. A určitě tam se ženou přijedeme. Takže já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Měl jsem obavy, že to z té Moravy nestihnete. Stihnul jste to perfektně, takže děkuji moc. A přeju, ať se vám ve všem daří tak jako dosud nebo ještě lépe. Takže děkuji za pozvání a mějte se krásně a doufejme, že ty lepší zřícky, aspoň to světýlko v tunelu, že už se brzy objeví. Tak já se těším, že se v sobotu uvidíme. Prima. Tak nashledanou. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým panem Vladimírem Štěpánem a zítra od 20. hodiny tady přivítám přímo ve studiu Tomia Okamuru. Takže vy jste se na něj ptali kolikrát, budete mít příležitost se ho zeptat přímo. Takže ode mne to je také všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.